No jako týdenní dítě v Peřince jsem byla dána do sirotčince. No a moje matka mě navštěvovala, ja, a platila na mě. No a ve 4 letech potřebovali, tehdy začal Hitler v 33. roce, že on pro žádný útulky dětí chudých nebude, ať si ta matka mě vezme. No a ona si mě nechtěla vzít, tak mě dala k adopci, že mě dá někomu. No ale nevěděla, že ta rodina je položidovská. No. No a tak hned se týden z Kulkovi, to bylo v německém Zeit, v novinách. Já jsem ty noviny měla, syn si to vzal. To byly Zeitung, tehdy, já nevím, jak se jmenovaly ty noviny. No, v německých novinách, a tak si to přečetl můj otec a hned zašel k advokátovi, doktorovi Wertheimerovi a doktorovi Salzerovi, to byli oba advokáti, a ti řekli, vemte to děcko, já když je k mání, má 4 roky, to je nejvyšší čas na adoptování. Tak tam napsali a ti odepsali, že mě přivezou do Prahy s chůvou a že budou muset hradit cestu, oblečení vrátit, co jsem měla na sobě a všecko, jaký režie se mnou byly, takže to musí zaplatit. No tak oni to splnili, ten plán, a vzali mě z hotely a pak se mnou šli do Bambino. V Praze byl obchod Bambino, tam mě koupili sametové šaty, prádlo, kabát, klobouk mi dali na hlavu. No já, jenomže já jsem v tom sirotčinci neviděla žádného muže. Tak jsem tam spala v hoteli a ráno jsem se probudila a povídala jsem, co tady dělá ten muž. Ein Mann, německy to bylo. No a tak z toho jsem měla hroznou hrůzu. No a pak jsem přijela sem do Přerova, no a hned za týden to vyřídili s klášterem, já s jeptiškama, a tam jsem chodila se učit česky. No, naplakala jsem se za svého života dost. No, ty děcka mě byly, že jsem Němka. No a nakonec za půl roku jsem ovládala češtinu. No a tak si mě nechali. To No. byla vlastně jedna z podmínek pro adopci, že se No, naučíte česky. česky, no. A služku jsme měli adventistku a ta taky jenom, ta neuměla vůbec německy, jenom česky a byla velice nábožná. Tak této právě vyhovovalo u nás, u Židů, jako v sobotu, že je šábez a ona měla jako adventistka taky sobotu. Potom přišel Hitler, tak otec se, já jsem byla ve škole a to bylo v 39. roce, 1. září ho chtěli zatknout. No a to jsem se až teprve teď od doktora Wertheimera dověděla, že u Hiršů na Dlážce byly schovány zbraně. A to měli Židi schovány, kdyby byla válka. No a tak otce zebrali a toho doktora Zálca, doktora Wertheima a tehdy nějakého plevu, tady sokoly brali, no zkrátka všecko. Jenomže on se to dozvěděl 2 dny předem a já, když jsem se večer ptala, kde je tata, tak Růžena říkala, já nevím, já jsem ho vůbec neviděla. Já jsem chodila dál do školy, no a když se mě děcka vyptávali, jestli vím, kde otec je, tak jsem povídala, já nevím. No a tak jsem chodila klidně 4 roky a ve 42. roce jednou jelo auto a tam seděli 4 gestapáci a chmátli mě a šup se mnou do auta. A posadili mě do prostředku, já jsem křičela a oni mě hned jednou vrazili a vzali mě do Michalova na gestapo a tam se vyptávali, kde je ten otec, kde je ten Žid Kulka. V Terezíně jsem prodělala to, že jsem měla 2 žloutenky. No a všetci mě přemlouvali na pokoj, jsme byli 32, bydlela jsem v Terezíně a jmenoval se to Jugendheim 412. A tam mě přemluvili a povídali, podívej se, Kuny, běžte mu Oberstumanführerovi, doktori Seidlovi, my tě oblečeme, dáme tě do pucu jako Němku a půjdeš tam a řekneš mu, jak to s tebou vypadá. No a on ochotně hned psal do toho Kolína nad Rýnem,
No a ona se ozvala, že si mě vezme zpátky, že mě přece nenechá Židovi. No a tím právě jsem tam zase šla zpátky a říkám, no já jsem ale Češka, jak já tam můžu jít? Já mám českou příslušnost, já jsem Češka, chodila jsem do českých škol, tak já tam nepůjdu, já ji neznám. A ona, když mě dala pryč, tak já už ji nechci.